Takže ahoj lidi, já vás vítám u další části našeho spoje na hru Star Stable 1. Slyším vítr. No, tak co jsme tu měli dělat? Pokusím se přehřovat vítr, ale asi se mi nebude moc dařit. Mám tady nějaký dopis v Baglu. Ne? Speciální rudu, no jasně. Ale kde přítelíčku? No což, jdu si pro svého koně. Jdu vyčistit a nakrmit a tak dál svého koně. Tak. Dobře. Tak nasednu a jedu někam. Jeď. Tady tu vestu. Tady mají někde obchod. Tamhle. Hele, tak co tu máme? Vytrvalost a... Hele. Rukavice, protože nemám peníze. Sedm. Jejda. Tak, já musím vydělávat. Abych měla na nový věci. Kde tu máte nějakou tamhle ceduli? Jdu k ceduli. Tak. A půjdeme si to koupit. Jdu na to. Hnedka si tady naplním. Ten dopis schovám do váglu. To si vezmu. To si vezmu a jídlo si vezmu. Už převalcuješ. Tak. Proč tři? Proč tu mám jen tři? Aha, vím, že jsou ty koně tři. Čtyři. Tak.
ty vado, já jsem takový boháč, mám prostě krásný oblečení a ty tady ty očistím stáje. Koni! Pamatujete tím střih s koňma? No to se asi nepamatujete. Tím střih s koňma, kde jsem byla level 10, měla jsem nejlepšího koně, vyhrála jsem závody, ale byla jsem ty ještě děvečka leštící sedla v práci. Amen. No jasně. Je docela příjemné pořádně pracovat. Tak pro tebe, že jo? Ty neděláš nic jiného. Ale pro mě. Já jsem odborník na skákání. Odborník na ještě. Odborník na všech. Super, běžím zpátky. Jo, ještě jsem zapomněla na vodu. Tak, a zase tady vezmu všechno. Tak, první kuň. Teď jsem vás tady obskákala. To už se asi všichni hladoví a žízniví a to už tu zase má bordel. Podíváme se, jestli tu nemají nějaké koně k koupi. Tak, tobě dáme ještě jídlo. Dobře. Jo, Zenku vypadá jak nějaký super hrdina tím pohledem. To si myslím, že jsem taky tenkrát říkala. Ježišmarja, vy se vypadá to jak mumie. Moc se omlouvám. Vy jste nějaký egyptský kumice. Je to na vás. Tak, co to tady? Proč má to stáj ze dřeva? Až tady začne hořet, tak tohle to chytí úplně první. Tak. Máme vyčištěno. Super, a teď už mám asi peněz. Peněz, no. Podíváme se na nějakého koně ke koupě. Ale 4! Dobrý koň pro cross country. Co tenhle? Level 3, to nechce. Německo. On má lepší staty než to štyr. Má. Má lepší staty než o jeden na největší. Co tenhle? Francouzský. Dostihy. Level 7. Hele. Tak buď tady toho Frantika, nebo co tenhle? Brazilský kůň. Je pověstný svojí výdrží. Tak hele, asi toho francouzský koně bychom si koupili. Devětistovka. Mám 400. Tak jako to není zrovna nejdražší koň. Tam ten za 2800 s levelem 8, tak jako to je větší darda.
Ne, nechci s tím skupovat ještě. Co je, kdo je, co mi píšete? No jasně, já vím, jak se kupuje, ne? Když už jsem si nakoupila takovej hadrů. Jo, mám se tím chlubit. Tak, my jsme měli 0 a 400 máme za 2, takže teoreticky bychom se měli vydělat brzo. Ano, paní, já tady takhle pobíhám celý den, děkuji. Hele, dobrý den, tebe jsem tu ještě neviděla, malá holko. Kdo jsi? Co jsi? Kde máš nos? A proč mám tak tlustý tváře? Možná už se nebudu přejídat. Jo, zase jsem zapomněla na tu vodu. Tak, a ty musela se starat o koně. Ještě, že to dává tolik peněz. Tak, a zase se staráme o koníky. Našla jsem koně s levelem 7, který stojí 900 a má dobrý stav. Než mi ho někdo vyfoukne, tak si ho koupit. Jako na Václava. Bylo to Václava? Já nevím, jaký náměstí. Asi to byl Václava. Jo. My, čestí vlastenci, jdem kupovat koně. Tak. I když já čestí vlastenec, no nevím. Všechno mám společný maximálně, tak to bude žít. A jen. Tak. Na, ty jsi tady, vodu. Hele, voda chybacuje vzduch. Paní, velice kvalitná služba. Tam. To mi věřte, velice kvalitná služba. Nádher, jo, ona dává na jí vzduchu. Tady toho bude. Je to usměvavý. Takže František, dobře. Tu bych zdrhla. Mám ty koně. No. Tak co? Já už mám 600. O 200 jsme se posunuli. Tak jo, uvidíme se ještě tak dvakrát, tak já to přihnu. Ha! Mám na koně. Cože, až na vyšší úrovni? Až na 7. What the fuck? Ty pamfarti hnusný mi nechtějí dát mýho koně, na který už jsem si těžce vydělala. Musím na to. Těžce vydělala. Jdu si nakoupit oblečení. Tak, co jsem chtěla? Nějaký ty extrémně super dobrý. Tohle. Hele, teď to zase všechno rozfrcám, to, co jsem teďka nakoupila. Tak kolik mi zbylo? Ty vara. Oni mi ho vyfouknou, mého koně, do té doby. Tak, nasadím si oblečení. Co se jako jak vypadá? Furt stejně blbě. Cože je, 200, ty boty? Že mi to hnedka víc ruší lidi. Tak rozprodám starý. Usakra taky, zelenou nemám ráda. Tak to je lepší. Tak, to nechci.
Tenisky. Ne, dobře. Co chci, co nechci spíš. Tohle vestu. Tyhle boty. Je, ještě jsem si tam nedala krásný sedlo. To prodáme. Sedlo pro blbce potřebuju. Ještě tohle jsem nekoupila. No super. Deku tam dáme, tohle nechcem. No vidíte, jak jsem bude takový krásně prodávat to, co nepotřebuju. Ty, to je celý den, co to dělala, slušný. Tak ukažte mi moje stopy. Dobrý, mám 600 zase. Tak a co já? Jo, dám tady koně, to jsme teda vyjeli opravdu. Tak a půjdu hele, tamhle nějaký kvestík odnesu. Je, zapomněla jsem na vodu. Super, hele, že mi to hnedka víc sluší. Dobře, máme vodu. Jídlo taky. Vodu nepotřebuje teďka. Máme málo, neplejtváme. Jeden. Máme hledat nějaký kytky. Tak, pojedu tudy. Hele, kytka. Já ty kytky můžu prodávat. Až nebude zbytí, tak herbalism bude ruinovat můj život. Tak. Hele, tady jsou rovnou dvě. Vidíte, a takhle skončíte, až budete mít socka level. Nějakou kytičku hledám. Takovou hodně zvláštní kytičku hledám. Už jen dvě. Tak zrychli, ne, koni? Tady by něco někde mělo být.
Ví někdo, kde to je? Taky ne, tak jdeme dál. Hele, kytka! Ha, mám tu kytku. A už jenom asi tudy někde. Tudy někde, no. Ano, přesně. Tady někde. Bude kytka poslední. Hele, tady! Mám tě, ty malá potvoro. Tak. Tamhle odneseme nějaký quest. Malá potvoro, ty vole. Au! To bylo dobrý. To je dobrý, protože to tak roznese prostě po okolí. Jeď. To je tuřín! Lidi, našla jsem svého starého přítele. Tuřína. Hele. Můj starý přítel. Dlouho jsme se neviděli, starý přítel. Jak se daří v této zemině? Takže, Tuřína, tak jo, takže tady si uděláme takovou velice romantickou fotku s Tuřínem. Hele, tak. Hele, Tuřín. Tuřín a já. Tuřín a já, přátelé, navždy. Jejde. To jsem nemyslela. Tak. No super. A tady by se Tuřín s vámi rozloučil. Čau.